A deskokanka Květek Rostová. Můžeme. To ještě vlastně nevím. Ale tak možná typujeme. No to je, ale... To je lepší prostředek. No, prostředek je 5 a půl. Ano, to je 5 a půl. Takže to je lepší půlka. To je děkujeme za společnost, že bychom měli vyhrát třeba baráku a nejlépe ukážem, tak mají všechny odpovědně na mail. Čas 36:82.